Čus lidi, tady Ondra a jsem tu s novým videem Float Out. A jsem tu se speciálním dílem, je to můj kamarád. Šimp! Čus lidi! Takže... Jsem dlouho nebyl u Flatout dvojky. No, to je taková... Tak co dáme? Dáme akrobaci, derby nebo závod? Dám závod. A dám hned to první. Protože kdo se... Jo, toto jsou je výběr auta, protože nehraju karér. Takže jako já si většinou vybírám Rumor. Protože to je asi podle mě nejlepší ojetina. Protože když si dáte zase tohle, tak jsou proti vám strašně hovada. Který prostě... To je pravda, no. No, kteří bourají a úplně dělají cokoliv, aby vyhráli, takže... Nehráli jsme to náhodou ve Scoutu spolu na LAN party, neměli jsme Flatout dvojku. Nevím. Byli jsme na LAN party, ne? Jo, byl. Jak jsme tam hráli Call of Duty, Trackmaniu a Flatout. 3, 2, 1, ještě na 2. 1. Já ti nic nechci říkat, jo, ale to sdílení obrazovek je trochu zpomalený, protože já už jedu. Já jsem si taky všiml, že jdeš, no nevadí. 97, 108. Wow. Bum. Doufám, že to teda video nebude zpomalený. Vyboráš, když kolem benzínky nebo nějaké budovy, teď zatáčíš. Jo. Tak to je trošku zpomalený, no, já už jsem trochu dál. U koželů seš teďka, u nějakého traku, u dalšího traku podjel si něco. No, tak to zase není moc zpomalený. Teď je zatáčka. Teď je další. No to je jedno prostě, nevadí, no. Nevadí. Tak je, kolikátej jsi druhý. Už jsi první. No, tak fakt je to zpomalý. Tak řešme. Ještě, že tady to učení, jinak se vymlátím pokaždý, když to... Ale jdeš dobře docela, no, abych byl se svýma řidičskýma schopnostma. To je úplně, kdybyste viděli moje řidičské schopnosti v GTA, tak bych byl asi 18. Ujel bych prvním kole, všichni už by jeli čtvrtý, jo. Tak prostě bych byl neschopný, ne? No tak teď to se naučíš a pak už je to v pohodě. Hop! No já se to už vynaučím. Tak jako... Kdybyste někdo měl... Daj taky derby nebo akrobací, akrobací je standard celá. Jo. Kdybyste někdo měl chuť na GTAčko, tak se podívejte na jeho kanál. Bude v popisu videa. Když tak Jistě. máme na to jenom 18 No to jenom 5 partů, ale uvidíme. Taky na Plants vs Zombies. Teď jsem udělal blbost. Aha, super, bravo. Ty jsi to viděl, já si musel točit... Ty jsi třetí, že? Hned jsi třetí, ale jsi čtvrtý, jo, tady jsem někdo vyvolal, tady si udělal další blbost. Nějak zhůru nohama, že? Jsi šestý. Ježišmarja, tak jsi hezky, jo, zničený to musíš tak Já vím, ale jako tady nejsou moc dobrý řidiči, vypadni. Ona mě zblbla, to je... Jaj. Jaj, to bylo ošklivý teďka. Jaj, taky teplůšik. Tušik. Já doufám, že ten mobil začne pípat, protože... Si podívej, stop. Finish, forward, dej akrobáciu. No, akrobaci, to mi moc nejde, ale máš jedno. Ty najdeš ten jde, to je jediný, co mi jde. Nebo dej třeba derby, no. Tak jo, dáme derby. Derby, to je úplně cool. Derby jsou cool, prostě cool. Nějaký úplně, ne nějakou takovou tu závodní, tu tohle. Alebo ne, tohle je moc měkký. Něco, co hodně vydrží. Nemusí to být rychlý. Nevada, ta vydrží. Tohle. Ale ve Flatout jedničce jsme
Nebo to byla Fantasy jednička, bude tam v té Lamparty jsme jezdili, já jsem jezdil vždycky s autobusem, nebo Wolf jezdil s autobusem, jo. Prostě. A jsou Já. Aha. šmejdi. Oni tě otočili. Já. Máš. To bych já taky nedal. Jo, to úplně, ale jezdí po té pár rampě, jo. Po boku. A potom takhle otočit, že někoho napálí, kdo bude po boku. A takhle jezdí, protože to by nikdy nenapálí, protože je hrozně rychle. A pojď, teď! Tak to byl damage. Já vím. A jde znovu, rozjíždíme se. Oni do tebe nenapálí, oni do tebe prostě nestihnou napálit. Aj! Aj, teď někdo letěl. To tě